Natálko, potkáváme se na otvíračce nového nočního podniku, nového baru. Tak co ty a noční život? Popravdě předtím, než jsem odlítala na Love Island, tak jsem vůbec nechodila na párty. Opravdu velmi výjimečně, když to byla třeba, když to byly narozeniny nebo oslava něčeho, tak to jsem si zašla, ale jinak jsem na párty nechodila. Není to nic pro mě, ale s Davidem teďka si občas zajdeme. No ty vlastně i David, vy jste teďka možná jeden z nejsledovanějších českých párů, tak jaké to je, jak si vůbec dokážete třeba tu zábavu užít, když víte, že ty oči jsou na vás? Právě nedávno jsme šli na dlouhou a ani jsme se nedostali do klubu, protože neustále někdo chodil pro fotku nebo si popovídat, takže jsme si po půl hodině řekli, že pojedeme domů. A jak to teda všeobecně tady tohle zvládáte, tady ten nátlak, jakoby berete to tak, že z toho třeba teďka chcete opravdu vytěžit a budete doufat, že to postupně odejde, nebo jak to máte nastavené? Asi nám to není úplně nepříjemné, nevadí nám to a vždycky si rádi se všema popovídáme. Ale občas to soukromí samozřejmě chceme, ale tak to jsme doma a užíváme si to soukromí, takže nevadí nám to. My jsme se spolu potkali už na Českém Slavíkovi a vy jste nám tam řekli, že plánujete s bývalými spoluhráči z Love Islandu nějaké setkání, tak už proběhlo? Už proběhlo a to největší setkání úplně se všema bude až na Silvestr a to se hrozně těším. A tak jaký třeba pár je váš nejoblíbenější, s kým jste tam nejvíc sedli, nebo třeba ty konkrétně? Tak my jsme si asi nejvíce sedli se Zbyňkem a se Sabinou a samozřejmě s Hankou a s Kubou, který tady jsou s náma. No, neuniklo nám, že jsi nechala s Davidem udělat společné tetování. Tak jak vás to napadlo? Případně není to moc narychlo? Bylo to hodně spontánní a vlastně David se mě ani pořádně nezeptal a řekl, osm jdeme na tetování a já cože? A šla se mnou. Já to neberu, takže bych třeba jednou mohla litovat, ale prostě je to vzpomínka a nevadí mi to. A máte teda stejné tetování na stejném místě? Ano, dali jsme si oba dva na malíček, srdíčko. A já nevím, David teda vím, že je potetovaný, ale nevím, jestli je to třeba možná u tebe úplně poprvé? Je to moje první tetování. A nebojí se, že do toho pak třeba spadneš, protože ono se říká, že to tak je třeba i s procedurami, i s tetováním, že prostě budeš přidávat, nebo já nevím, jak to máš. To se nebojím, protože jelikož dělám modeling, tak těch tetování nemůžu mít tolik, takže tohle je asi první a poslední. On, David vlastně i přiznal, že měl společné tetování se svou bývalou přítelkyní, tak ráda bych se zeptala Davida, ale zeptám se teda i tebe, tak jestli třeba neproběhly nějaké slova o odstranění nebo něco takového, jak to vlastně vnímáš, že tam má tu holku už navždy? Byla to součást jeho života, takže je mi to úplně jedno, ale je tady se mnou, tak se ho klidně můžeš zeptat. A co nějaké teda plány ještě do budoucna, co teďka, jak vůbec vypadá váš běžný den teď? Běžný den, většinou opravdu máme nějakou akci, kde se ukazujeme společně a jinak rádi ležíme, užíváme si volného času, například jdeme do fitka, užíváme si teďka ten volný čas společně.